What's up, vítejte u dalšího videa, jsem tady v dalším Slendermanovi, který se jmenuje Claustrophobia a mám zacpaný nos, to nevadí. Takže mám tady najít 10 nějakých věcí plus klíče, pokud jsem to správně pochopil, takže to bude něco jako ten minulý Slender, což bylo něco úplně hrozně těžkýho a méně strašidelnýho. Co neděláme? Dali jste 3000 lajků, tak to musím natočit. Varovali jste mě, že tohle je úplně nejhorší Slender. Já už jsem ho teda jednou hrál, ale jenom chvíli, protože se mi přestalo nahrávat jakoby tady to v obličeji, no. A tak jsem s tím vláknul, protože jsem už musel jít. A nestihl jsem se ani nějak moc leknout, takže jsem zvědavej. Každopádně to je hnusná mapa. Hele, klíč. Jo, takže 10 klíčů mám sehnat. Jasný. OK. To je nějaká socha. Už se nemůžu běhat. Joj! Dobře. Tam byl. Tak už mám zase. První spatření Slendra. Nevím, kudy jít. Tady nic není. Proč já tak nenávidím bludiště? Nesnáším je prostě úplně. Všude, ale. Protože se vždycky... Nebyl tam? Jo, byl. Tenhle Slender není strašidelný. Co děláte jako srandu, ne? Halo, vývojáři. Zaměřte se taky trochu na strašidelnost. První Slender měl takovou atmosféru, z který jste se skoro podělali. Tady je prostě bludiště. Slenderman na vás kouká. Prostě nic. Jako, čau, že jo, pojď si. Jsem já, prej, ten, který se máš bát. Proč jsou tady ty altány? Tady jsem už byl, tam jsem. Torčku. Tady jsem ještě nebyl. Teď už jo, takže jsem dám torčku. No. Já to je tím, že jsem se ty Slendry už naučil. A už to bude úplně o ničem. Zkusím natočit ještě dalšího, ale... Tohle to už není strašidelná hra. Jakože vážně, ne? Tak Slendre. V tom sanatoriu jsem byl ještě pořádně podělaný z toho Slendra. Ale teď... Už to nedělá ani tam ty zvuky hnusný, kterých se v podstatě leknete. Hele. Potežky těch, co přispěli. Nás nezajímá. Tam jsou nějaký dveře. Špatný klíč. To nejde, dobře. Jdem pryč. Tam je nějaký další altánek. Jo, hele. Klíč. Sem nechodit. Tak, to je slepý. Zupa. Tohle Slendra snad teď dohraju. Pokud na mě nevybavne a neotočí mě úmyslně. Jako se mi to stalo už několikrát. Hele, další. Ne! Piano! Dobře, teď to přidalo 10% strašidelnosti. Takže teď to je... něco víc strašidelný.
Jako ne, že by mě to nebavilo, jo. Ale... Slendré. Jakože vážně. Je tady někdo, bude čekat za rohem. Co to sakra? Ježiši! Dobře. Tohle bylo hnusný. To bylo fakt hnusný. A kupnul jsem se do stolu. Po koleno. Jau. Ne, zase toto, teď tady někde bude. Jo, byl tam. Když je v blízkosti, tak to pohasne trošku. Jasný. Protože pořád asi za mnou, že? Nejspíš jo. Ne. Kde je, nekoukat se za sebe. Tam jsem už byl. No. To je ten důvod, proč nemám rád bludiště. Samozřejmě nevím, kde je ten trezor, že jo? Tamhle. Bude to otevřít. Jo? Wrong key used. Tadlen z toho mě prostě už nebaví. To je snad... On mě tady nechá běhat klidně 10 minut snad. Jest to smavuje. Smavuje to. Jej! Ta je hnus. Tato hra je hnus prostě. Jo, klid. 5 z 10. 5 z 10. 5 z 10. No. Tato byl hnusnej Slender. To byla vyčkávací taktika. Ta je hajzl. Každopádně nebyl až tak strašidelný, tohle to už bylo vyloženě legací. Uvidíme, jestli další Slender má vůbec cenu točit. Napište to do komentářů, jestli chcete dalšího Slendera, jestli si myslíte, že je strašidelnější, nebo jestli myslíte, že to bude něco podobného, protože nejlepší byl asi ten první Slender. Tam jste se báli toho lesa, že jo. Tam takový hnusný chuliček, ale tady to je prostě bludiště. A to je hnusný a těžký. Kdo chce chodit v bludišti? Já je nesnáším úplně všude. V Minecraftu jsou úplně naprd. To je, tam se ztratíte a jste úplně v prdeli. No nic, takže pokud se vám to líbilo, dejte like, pokud to mě ještě nemáte odběr, tak nahoře přihlásit se k odběru a dolů do komentů napište, jestli teda mám vůbec pokračovat v těch slendrech, protože už se mi to zdá, že to jde prostě úplně někam do... To si domyslete, takže